Klím ještě! Šepko! Tady máš na to! Napise pořádně. Tady, potom se hýbá! Rozekni čo! Samání! Nezadí! Zadá! Zadá na A někdo najde. Uvolni se, uvolni se! Pojď, pojď, pojď! Ještě! Ale dobrý, hodně pomoci. Ještě Maruš! Ale to jí! Posu, posu! Ještě posu to! Pojď tam, sedmi! Záda, bacho! Jsme do balu! Zára, zára! Kýpr! Dobře! Verdáno hraj! Mezi ně, mluv! Jo, ty dvě, jste hrozně. Já bych to tady hrozně zpěšel. Pravá obrana. Dobře to hodně. Pojď, pojď, pojď! Pane, domů
Dobře, Míšo, dobře! A vrát se, vrát se! Vít! Ne, musíme obsadit! Hodí poté! Ale to je to. Vyjdu z kinu, nechom!